kosmonaut Boris Valentinovič Volinov se v pražské Lucerně zúčastnil výročního setkání Pražanů s delegací společnosti Sovětsko-československého přátelství. Večer zahájil ústřední tajemník SČSP, ministr dr. Jan Němec. Jedním z řečníků setkání byl i vedoucí sovětské delegace Stěpan Dmitrijevič Chytrov. V závěru manifestace bylo sovětskému lidu odesláno pozdravné poselství. Na dvoudenní celostátní poradě komunistů členů národních výborů přednesl hlavní referát tajemník UVKSČ Alois Indra. Mimo jiné řekl: zvýšit aktivitu národních výborů v celé šíři jejich činnosti a soustředit ji na splnění závěrů ústředního výboru z května a ze září a na realizaci programových prohlášení vlád. Mimořádnou pozornost přitom věnovat problémům vnitřního trhu, potírat existující nešvary, bojovat proti korupci, proti šmelině, proti šizení spotřebitelů. S tímto cílem rozvinout politicko-organizátorskou práci plén, rad, komisí jednotlivých poslanců ve volebních obvodech. Závěry porady by se měly projevit na připravovaných okresních konferencích funkcionářů národních výborů i v celé jejich další činnosti. V Praze na předmostí Švermova mostu byl odhalen pomník Jana Švermy. Slavnostního aktu se zúčastnili představitelé Komunistické strany, Federálního shromáždění, České národní rady a Národní fronty, delegace Středního Slovenska, členové Švermovy rodiny i četní Pražané. Hlavní město republiky tak uctilo památku národního hrdiny v den 25. výročí jeho smrti. V Praze se sešli nositelé státních vyznamenání z význačných podniků, které přijali výzvu Ústředního výboru Komunistické strany Československa k rozvinutí pracovní iniciativy k 25. výročí osvobození naší vlasti sovětskou armádou. Aktiv uspořádalo Ministerstvo zemědělství a výživy České socialistické republiky. V diskusi vystoupili zástupci zemědělských podniků se závazky, které ještě v tomto roce přispějí k obohacení vnitřního trhu potravinami. Alžír. Předseda Polské státní rady maršál Marian Spichalsky navštívil na pozvání prezidenta Houari Boumediena Alžír. Kromě řady alžírských měst si maršál Spichalsky prohlédl i Hassi Messant, naleziště nafty uprostřed pouště. Odborníci tvrdí, že je to podle bohatosti šesté naleziště na světě. Na závěr návštěvy se Marian Spichalsky vrátil do hlavního města Alžíru, kde se v bývalém paláci francouzských guvernérů sešel s prezidentem Houari Boumedienem. Jugoslávie. Město Banja Luka v severní Bosně postihlo zemětřesení, které dosáhlo 8. stupně. Mnoho zraněných a vyděšených obyvatel tráví noci mimo své domovy. Snad ani jediný z domů 60-tisícového města nebyl ušetřen zkázy. V troskách bylo nalezeno 20 mrtvých, více než 700 obyvatel bylo zraněno. Byl přerušen elektrický proud, neteče voda. Ze všech koutů Jugoslávie i ze spřátelených států přichází obyvatelům Banja Luky pomoc. Československý Červený kříž poslal postiženým první zásilku prefabrikovaných domků.
Šmeralovy závody v Brně odeslali 180 velkých stanů, aby se mohli postižení alespoň provizorně ubytovat. Ale navzdory jugoslávské i zahraniční pomoci jsou podmínky života ve městě velmi těžké. Spojené státy. Američtí občané uspořádali den protestu proti válce ve Vietnamu. Do ulic vyšli běloši i černoši, pracující i studenti, aby vyjádřili svůj nesouhlas s nesmyslným vražděním ve Vietnamu. Chceme, aby byla okamžitě skončena hrozná válka, žádají míru milovní občané Ameriky. I oficiální tisk Spojených států přiznává, že taková manifestace v historii země ještě nebyla. Itálie. Tisíc italských policistů pátralo v Římských Vinohradech po únosci letadla z Los Angeles. V opuštěném domě našli zbraně a později i pachatele bývalého příslušníka americké námořní pěchoty Rafaela Minikiela, který dezertoval z Vietnamu. Podle informací velvyslanectví Spojených států v Římě chtěl vzdušný pirát oslavit své 20. narozeniny ve svém rodišti v Neapoli. Minikielův kousek je jedním z nejsenzačnějších únosů v dějinách amerického letectva. Zlatá Praha, výstava, která prošla několika zeměmi Evropy, byla otevřena v Moskevském muzeu architektury. Moskvané mají tak možnost poznat sochy, obrazy, plastiky i architekturu historické Prahy. Artistika na bruslích, tak by se dal nazvat sovětský cirkus na ledě, který u nás hostoval. Má blízko k lední revue s desítkami girls v moderních reviálních i ruských stylizovaných kostýmech. Ale přeci je to cirkus s akrobaty, žongléry, klauny i zvířaty. Je tu i hokejová exhibice huňatých čtyřnohých hráčů, kteří brání hokejovou svatyni nebo střílejí branky. Mistrovství sovětských cirkusových umělců je ve světě stále více uznáváno. Národní divadlo v Praze hostilo soubor moskevského divadla Jevgenie Vachtangova. Tomu se si obradila, co při sebe držíš. Protivno mě chají tvoje zaznají stejže. Hledět na tebe nechci. Tfu na tebe. Přestaň plivat se! Přestaň! Напилась тут, как на прошлой неделе. Уйди отсюда, не греши. Протезируйся, когда поговорим. Нечего мне. Я тебя не обижал и держать не стану. Смотри. Нечего мне протрезвляться. Не пила я. Vachtangovci, to je pro milovníky divadelního umění pojem už řadu let. Hra Lidie Sejfulinové a Viktora Pravduchina Věriněja s národní umělkyní Julií Borisovovou a s národním umělcem Michailem Ulianovem v hlavních rolích je ukázkou hereckých tradic i vyzrálého mistrovství souboru. Ani svůj, vše ty rovna podstěhlo. Ladna, obid mě držu. Ну, главная штука — выборы сейчас, выборы, иди-ка домой. Тише пути, иди.